Živě z Brna, toho města bez metra, se hlásí Roman a Petr. Zdravíme ještě jednou Ondru do Světav a moc se těšíme na další zápas, který nám předvedou Cybergaming a tým Sampy. Musím říct, že první řežba stála za to a byl jsem velmi příjemně překvapený délkou hry. Většinou první hra bývá svižnější a pak se mírně zpomalí. Doufám, že ten trend teďka nebude opačný, že jsme neviděli jednu 40-minutovku, aby pak přišly dvě 20-minutovky. To bych byl fakt hodně nerad, ale ne, vážně. Myslím si, že oba dva týmy jsou si dost blízko, jak skillově, tak více méně herním projevem a očekávám dlouhou sérii, což už jsem avizoval několikrát. No a taky očekávám velkou změnu v draftu. Nejspíš pro oba dva týmy, protože Cybergaming, dle mého skromného názoru, nebudou mít k dispozici ten stejný team comp, nebudou mít k dispozici ty stejný championy, jelikož jsou tam velký vykřičníky u některých championů a u výkonů některých hráčů na některých čempech konkrétních. No a na druhé straně si myslím, že Sampy budou muset hodně změnit víceméně i v té své kompozici. Konkrétně Prokrova a Kali na mě udělala obrovský dojem, ano. Nevím, jakoby co, jak na tebe, co jsi zrovna myslel ty, ale on tam v každém fightu i vyhraným, i prohraným neuvěřitelně zounil celou backline, nebo dokonce smazal jedno z keríček. A obecně Sampy hráli rychlou kompozici, vlítli do té hry neuvěřitelně, hrozně se mi to, bohužel se to prostě nepovedlo ukončit, ale to bylo zase tím, že CG hráli dobře. Tak změny v draftech podle mě budou na obou dvou stranách. Myslím si, že Sampy si nemůžu dovolit hrát takhle rychlou kompozici na všech stranách, že tam potřebují mít minimálně nějaký ten late game insurance, nebo možná něco lépe zahrát early game. Uvidíme a už je tady Aphelios, takže jasný, že nějaká porce scalingu už tam pro Sampy bude. No, je pravda, že Aphelios byl docela úspěšným pickem i přesto, že jsme tam všichni měli nějaký výhrady k Piokové, dejme tomu performance, k Piokovým výkonům v některých určitých situacích, kdy třeba jeho positioning nebyl úplně ideální a tím pádem v mnoha teamfightech se nechal načapat na holičkách. To by se stávat úplně Marksmanovi nemělo. Může se to stát jeden fight, když se to stane dva fighty, pak právě hraješ 40-minutovou vyrovnanou hru a modlíš se, aby ten třetí byl v pořádku. A to se povedlo. CG nakonec zvládli teda i díky tomu, že Piok poslední fight zvládl přežít, ukončit zápas včas. Teď ale bude čelit proti tomu stejnému Marksmanovi, kterého hrál sám. Teď dostane ochutnat vlastní polívčičku, jak se říká, jenom v rychlosti prolítnu bany. Škrtnuté je Trundle, škrtnutá je Miss Fortune i LeBlanc ze strany Sampy. No a CG potom škrtli Senu, Irelia a Mordekaisera. Veigar, takhle brzo piknutý a dost možná taky flexpick, i když já úplně teda nevím, jak bude Proker hrát svého Veigara. Nebo jestli snad se CG báli toho, že bude Dredd hrát Veigara do Akali, nebo jak to teda vlastně bude? Já si myslím, že tohle může být v rámci teorie flexpick mezi botlinkou a mezi midem. No. Taky si já to myslím. A nebo ještě jakoby supportlinka nebo... První věc, začneme tím, že Veigar je dobrý takeaway proti tomu a jako counterpick na Akali. No právě. Druhá věc je, že pokud se nepletu, tak i Dredd, nevím jak je na tom teď, ale dřív v minulosti hrával hodně. Hodně Akali. Takže vlastně v tenhle ten moment oni berou counterpick na Akali, kdyby Dredd chtěl hrát Akali. Zároveň víceméně tenhle pick vezmou jako takeaway, kdyby sami chtěli hrát Akali, pakliže se rozhodnou Veigara poslat na botlane. Mm-hmm. A zároveň pořád ještě neodkrývají ty karty, co kam teda půjde, takže vlastně ono to všechno jako spolu souvisí, ale je tam taková, dejme tomu, já tam vidím tři myšlenky za tímhletím pikem, ale sám jsem překvapený, že přichází brzká priorita na Veigara, ale nemyslím si, že je to zrovna champion, který by se kompetitivně dočkával tak velké priority aktuálně, i když špatnej a k zahození rozhodně není a pokud se nepletu, není to tak dávno, co dostal i nějakou lásku od Riotu, něco málo tam bylo pobuffováno. Přichází tedy Sejuani, je tam i Gangplank sebraný, Vinxen znovu má loknutýho seta. V tomhle případě to může být i set na top lane a Vinxen si případně může navolit jinýho hrdinu a pro sebe do džungle, těch čempů je tam pořád ještě dost. A první, co mě napadne, když vidím Vinxena a když vidím ten team comp, nabízí se tam například třeba Jarvan, by úplně v klidu mohl přijít do džungle pro Sampy. A Sampy teďka budou muset odkrýt nějaký ty karty, přichází support Nautilus pro Peterse. Takže nikoli trash, ten byl v banu a přichází Maokai společně s Azirem. Holy moly makarony. Tohle je dost zvláštní, upřímně. Maokai dostal nějakou změnu na patchi 10.5? Já si totiž myslím, že ne. Já jsem Maokai neviděl tak dva roky třeba. Ona jako standardně většinou v League of Legends platí, že vlastně mezi tím Riot má takový zvláštní způsob, jakým map balancuje. On vlastně tak dlouho nerfuje nějaký champy, dokud jiní champové nejsou broken. Jo, to je vlastně jakože
Já nevím, jak to jinak popsat. Prostě tak to je. A nemyslím si, že by ale Maokai byl nějak jako extrémně silný pick teďka. Myslím si, že má spoustu čempů, který jsou proti němu v pohodě. A zrovna Gangplank mi připadá jako dost dobrý hrdina proti němu. Pokud to ale není Maokai v džungli. A tam bych měl strach o to, jestli dokáže dostatečně rychle clearovat. Kromě toho, že safe clearuje, to víme všichni. A platí taková poučka, že Maokai je dobrý v džungli jenom v moment, kdy má flash. A já si nejsem jistý, jestli... Nejenom v džungli. To ano, to platí všeobecně pro Maokai. S tou ultimátkou, po té změně, kterou dostal na účko, tak myslím už mnoho let zpátky, že má vlastně plošný engage velký, tak už je to o něco lepší. Ale furt podle mě Maokai je docela jako slabý hrdina a je to opravdu Maokai v džungli. A jediný, co asi... Asi jo. Jediný, co k tomu můžu říct, je, že mi to nepřipadá tak špatný vzhledem k tomu, že je proti němu Sejuani. A kdyby proti němu byl jakýkoliv agresivnější jungler, tak bych měl strach, že ta 2v2 bude tragická v tenhle ten moment. Ale to nečti ten chat, já vidím, jak se směješ. Směješ se, leskne se ti pleška, prosím tě. Ale to je zahrada. No a... Jako máš tam, vypadá to, že streamuješ z pavilonu opicky, máš tam hodně stromečků, dejme to. Budu v ohře, prosím tě, ne, o mojí botanické zahrádky. Jo, v pořádku, každý streamuje z jiné zahrádky. Souhlasím s tím, že ty 2v2 jsou v podstatě na obou dvou stranách slabý. Máme dva scalující teamfight hrdiny na midlane, což je Orianna a je to i Azir. Azir v tomhle případě snad scaluje ještě líp než Orianna, že jo, pochopitelně, ale oba dva se snaží hlavně uhrát ty teamfighty. Orianna není tak safe před gengama, jako je Azir, který v tomhle případě si prostě může Shurima šaflovat přes vojáčky až pod věž do bezpečí. Takže se dá předpokládat, že vůbec asi Leeline nebude zkoušet gangovat mid. Předpokládám, že Dredd si, a bylo by rozumné, kdyby si navolil cleanse, teda to jako rozhodně, tím bych začal. Pokud zvolí teleport, což je taky varianta, byť si nemyslím, že je tak dobrá, tak asi nějaká ta šance od šestky by tam byla v kombinaci ultimátek Orianna a Sejuani. Ale přesto si myslím, že midlane by prostě neměla být ta linka, která se bude gangovat. Myslím si, že zabíjet se dá velmi snadno botlane, vzhledem k tomu, kolik je tam crowd kontrolu pro CG, a zabíjet se dá toplane, protože Gangplank se úplně nemá jak zbavit toho seta v moment, kdy mu dá účko. Tak, nebo ono, může dát pomeranč možná v tom letu, nejsem si jistý, ale jak kdyby set stejně najde engage a najde na něm damage. Tak. Vidíš, co já s tím obrazem? Vidím, no, restart musíme udělat. Přátelé, hlasujte. Ne, počkej, už ne? Asi? No, nevím, je to prostě ošemetné takové. všichni určitě chápete, hold, prostě tady to děláme poprvé, testujeme, je to všelijak to funguje, ale možná se někdo z nás ještě v průběhu tohoto zápasu nějak prostě odpojí, připojí. Ale vy určitě hlasujte v anketě o to, kdo je váš favorit na vítězství v tomhletom zápase. Jestli tým Sampy nebo tým Cybergaming, zatím CG vedou 1-0 a týmy se nám, řekněme, polepšily a napíkovaly ještě víc teamfightící kompozice po tom, co v předcházející hře rozhodovala skutečně exekuce teamfightů a v podstatě nic moc jiného, když oba dva týmy hrály velice solidní hru. Mm-hmm. Já samozřejmě... Beru v potaz a snažím se vnímat, i proto jsme vás nabádali, ať s náma komunikujete, aspoň částečně můžete takhle ventilovat své názory, aspoň někam. Já samozřejmě vidím, že všichni naši LEC trenéři v Twitch chatu a odborníci v komentářích takzvaně píšou, že Maokai je teďka silný kvůli Sunfire. To zcela určitě ano. Věřím, že to je buff, který Maokaiovi hodně pomohl. Na druhou stranu musím taky ale zmínit, že ať se dívám, jak se dívám, tak úplně moc semi pro a pro hráčů. A Maokai v džungli fakt nehraje. Konkrétní číslo je 0, co jsem našel. Takže kde vidíme Maokai, tak jsem tam na support roli s Aftershockem klasicky do Stoneplateu, kde se snaží prostě hrát proti, nebo je pikován proti čempionům, kteří v moment, kdy dostanou root, tak jsou v high. Zejména potom teda můžu zmínit například třeba Dravena, proti kterému se to hraje, nebo třeba proti Varusovi, koukám, že je to docela často pikovaný. A vidím, že se častěji teďka objevuje Maokai na top lane proti hrdinům, kteří
se nechávají snadno genknout, když přijde prostě Maokai Airlines takzvaný. To znamená, že byť vlastně třeba Yasuo countruje většinu tanků, tak můžeme vidět sem tam piknutýho nějakýho Maokai na to plane do Yasua, s tím, že prostě jak on surfuje přes miniony, tak mu dáš root a tvůj jungler ho zabije. A v minulosti se hrával Maokai hlavně na top lane v kombinaci s Nidalee, protože když trefil root, což nebylo těžký trefit vzhledem k tomu, že je naklikávací, tak Nidalee trefila spear a pak to byl skoro jistý kill. Ale jak říkám, v džungli tohohle čempiona moc často vidět nemůžeme. A já jsem zvědavý, co s ním Vincent vymyslí a bez pochyby rád vidím inovativní picky, takový ty specialitky určitých hráčů. Tak, já tady vidím nějakou poměrně solidní interakci s tou Veigarovou zdí, nebo s tím jeho vězením, případně s Comanchekovým, a hlavně oba dva ti hrdinové splňují to, co jsi říkal, že jsou imobilní, jak Orianna, tak i Veigar, tak se prostě dají odchytit Maokajem. Tohle to by mohlo docela dobře fungovat, zvlášť on má ještě to účko, že jo, který vlastně kompetitivně se Maokai hrál, když ještě měl starou ultimátku, když ještě měl ten starý kit před reworkem, když ještě dával redukci poškození a healing, nebo co to vlastně bylo. Jak kolem něj bylo takový to kolo a vlastně vůbec nebylo jasný, co to dělá. Prostě kolem sebe najednou Maokai měl kolo a to bylo jeho účko a pak to nějak zapl, že jo. A od té doby jsme Maokai tolik už neviděli. Je to pravda, no. Překvapivě člověk by čekal, že ten rework mu pomůže. A ono to spíš kompetitivně úplně pohřbilo. Ale je pravda, že Maokajova ultimátka, ona se jmenovala Vengeful Maelstrom, si to pamatuju normálně, tak byla velmi cenou utilitou pro týmový play, ale zároveň neskutečně nudnou utilitou pro týmový play. Mm-hmm. A co si budeme, když to vezmeme, nebo nejenom pro týmový play, i pro Maokai hráče jako takový. Jo. Když teďka vezmeme čistě jeho kit, tak jak vypadá, jak funguje, tak je to asi o něco zábavnější. Když pošleš obrovský kořeny přes půlku mapy, jak prostě rootujou celý tým, a ty se musí schovávat za svoje tanky a prostě to pálí chalupy a přežene se to jak velká voda. A víceméně... To je nejpomalejší spell ve hře. Jo, to teda asi moc fleši velmi... nepřijde. No, to je taková právě jako budget Zira trochu. Jo, ale budget Zira přes půlku mapy, jako. To je potřeba jako zmínit. Ono je to pomalý, ale postupně to zrychluje. A vlastně to nejde, jak kdyby úplně dodžnout. Ty buď musíš opustit celý ten koridor, když to spatříš včas, anebo tě to z té rutne, i když to vidíš. To je prostě takový to, co, jak se to na tebe blíží. A ty jenom řekneš, I guess I will die now. Jakože, fajn, no, tak prostě umřu. Jako nemá cenu, že ho utíkat. A to se prostě proti Maokaiovi může stát. Vždycky záleží, odkud kástí ty účka, a proto třeba dobrýho Maokaia od špatného je těžký poznat na lince, protože jak to říct, ten jako skill gap, jak se říká, vlastně ta schopnost hrát Maokaia je úplně, no, dejme tomu, že dá se to považovat za určitýho hrdinu i pro začátečníky vhodného, ale poznáš třeba zkušenějšího Maokaia nebo lepšího Maokaia podle toho, jak pracuje s tím rangem u toho účka. Protože když to fakt posílá na maximum toho range, tak se to pak hrozně blbě dodžuje. A víceméně jak to zrychluje ty kořeny, tak tě pak skoro vždycky chytí. No a taky to je to hrdina, který opět sedí ty úzké koridory, ale to samozřejmě platí i pro hrdiny, které jsou na druhé straně. Každopádně prostě Maokai v džungli je to, co nám nabízí tahleta série. Ze všech možných scénářů, které se nám tady mohly odehrát, tak právě Maokai v džungli je jeden z nich. Vincent má spoustu dalších pocket picků v ozovkách. On vlastně nic jiného než pocket picky nemá, že jo? Hraje Jarvana. Jo, to je pravda. Super, ale Leeline přemýšlí, že by zkusili vymyslet dive na to play, na ono by to mohlo vyjít. Dreedy stíhá používat štít, ještě aktivuje tím méčkem a Leeline jde do flashe. S minimem životu utíká Sejuani pryč a my mezi tím fightíme na botlane, kde má Peters úplně minimum životu a zvládá flashnout. Vondro tam stojí těsně vedle toho meteoritu, který ho ale netrefí a tím pádem Pyok nemůže být spokojený s tím, jak tenhle fight dopadl, protože bohužel z něj nebude mít žádný goldíky. Naštěstí pro CG a to ale nemá ani soupeř. To ani nemají Sampy, který mu tekl tedy Peters asi z jedním. Tady je Maokai. Ono bude hrozně dlouho, ale tam Sampy, než napušou tu vlnu. Ale je tam teleport hlavně od Vondra, který by mohl teoreticky přijít v moment, kdy Maokai použije dvojitý Včko, což je Twisted Advance. Já si vzpomínám normálně na spely od Maokai, je to neuvěřitelný. Akorát tu okurku jak háže, to nevím, jak se jmenuje. Okurka, nevím. Maokai se hrál hodně, ale Maokai se hrál, když já jsem ještě nekomentoval. Pak vlastně přišel rework. A pak už tady nebyl, no.
Takže jo, já hrozně rád vykládám příhodu a v době, kdy jsem začínal hrávat, nebo začínal hrávat já, když už jsem hrával třeba rok, dva, a tak se hrával Maokai na midlane. A to byla jakože turbo nuda, ale zároveň to mělo jako takový koule, mělo to grády, protože to se hrálo, a já myslím, že už jsem ti to říkal, ale hrávalo se to taková, dneska už by ti to působilo jako spíš meme kombinace, že někdo hrál Ultimate Bravery. Ale dneska by se to určitě hrávalo s Omnistonem a hrávalo se to s Rod of Ages do Trinity Force. A víceméně to fungovalo tak, že on měl trošku jinak fungující push na lince a on víceméně přišel a během dvou vteřin sfarmil celou linku, měl mobility boty Trinity Force a Rod of Ages a lítal jenom po mapě a dával dvojí VVčka a zabíjel hráče. A to bylo celý, vlastně to byla náhrada za Talona. Byl to takovej hrozně silný Talon, který dával jak AP, tak AD damage mix. A byla to meta asi, já nevím, 3 týdny a pak to dostalo okamžitě nějaký hotfix a už se to nedalo hrát. Ale bylo to hrozně bastet a na tohle hrozně rád vzpomínám, protože to bylo něco, co podle mě někdo musel vymyslet podobně jako AD Leonu na botlane, víš? Že si někdo řekl, já na to kašlu, já jim to vytrolím, piknu si prostě AD Maokai na midlane z Road of Ages a voila, najednou zjistil, že je to broken. Protože mě nikdy nedávalo smysl, jak tohle někdo může vymyslet, jak tohle někoho může napadnout. Jak si prostě někdo řekne, já postavím Trinity Force Road of Ages na Maokai na midlane a bude to broken. A fakt to broken bylo, jo. Tady tyhle ty věci jsou prostě fascinující. Takže třeba, co tím chci říct, jsme teďka u zrodu toho, že uvidíme, že Maokai v jungli může být fakt hodně strong a nerad bych to podcenil jenom na základě svého nějakého osobního přesvědčení. Mně prostě Maokai připadá jako předvídatelný hrdina, což mi úplně nesedí do jungle, ale zároveň se hraje docela upřímně dost předvídatelných junglerů. Takže ono, asi proč ne? Pokud to Vinxenový vyjde, budu se těšit, že ho pikne v další hře znova. No. Tam možná ta untargetabilita, kterou Maokai má na svém W, to, že může dobře gangovat i před levelem 6, na rozdíl od Sejuani. Nemá to zase takový jako damage, jako Jarvan a tu utilitu s tím instantním vězením na jeho účku. Přemýšlím ještě, k čemu jinému bych to mohl přirovnat. Možná jakoby trošku vzdáleně k Elise, ale ta je zase daleko silnější v early game. A pak postupně upadá, protože to není tank samozřejmě, ale taky to má prostě targetovatelný stun, naklikávací, asi ne, to je asi blbost, to je blbý přirovnání. Jinak vám by teďka někdy měla v chatu končit anketa, a takže doufám, že jste všichni zahlasovali. A jestli Sampy nebo CG vyhrajou, můžete teďka upravit svoje hlasování na základě toho, jak jste viděli, že dopadla první hra. Sampy měli 51%, znovu si na to teda musím vzpomenout, ale myslím, bylo si, to půl na půl prostě. Bylo to půl na půl, takže uvidíme, jak jedna hra, kterou získali CG, dokázala tohleto pozměnit. Mm-hmm. No, jak to vypadá teď, tak hráči CG, Procr, teda respektive Procr a Ornn, to znamená hráči na obou dvou stranách, tak mají nějaké technické problémy. Všichni asi víte, co se teďka jakoby děje i s internetem, že ta situace, která teď nastala, tak má dopady, které bychom asi úplně nečekali v odvětví, který si úplně netýkají, takže vlastně i tohle to je zajímavé, co teďka budeme sledovat. A hold, to bohužel napadá i na nás, nejenom, že vlastně teďka komentujeme z domu, ale že i některý hráči můžou mít takové ty stuttering, co vlastně teďka všichni zažíváme, když hrajeme. Ale už určitě dostaneme nějaký info, jak to bude pokračovat dál, co se bude dít dál. Mm-hmm. Romanovi spadl závěs. Jo, počkej, to bych asi neměl číst. To bys asi neměl číst. Okay. Já myslím, že už nám přichází instrukce a instrukce nám v skutku přišly, ale o Romanové botanické zahradě. Takže já se to úplně zapnu, ale bude tady světlo všude. Aspoň ti to bude odrážet krásně pleška až přímo do kamery. Vy jste jakoby prostě normální lidi, když se dávají někam stůl, tak si ho nedají tak, že za váma je okno a já ho prostě bohužel takhle mám. A proč jsi to tak dál? Já mám třeba stůl, že mám napravo od sebe okno. Kvůli akustice, protože já mám pokoj do LK a není úplně jiná možná možnost. Jakože když nadáváš někomu, tak aby to měl v nejvyšší možné kvalitě, nebo? No, třeba no. Ale tak jo. Já tam stojím ledničku, takže to jakoby je doomed. Ale hold, teďka já jsem si pověsil závěs, ale pověsil jsem si ho duct tapeou, takže on prostě jako spadl. Takže se ho musím pověsit znova, no. Okej. Okay. Dobro, no. Ach jo.
A závěse... Máme technické problémy, no. Ale to nás ani tak neštve jako to, že by mě fakt zajímalo, co bude vymýšlet s tím Maokajem v džungli. Protože já jsem fakt na to hrozně zvědavý. Jako, to je jeden z těch posledních piků, který bych čekal. Jako no pressure junglera v early game, který je závislý na flashi a který vlastně je spíš support orientovaný a asi by měl jenom pomoct nějak Azirovi se dostat do pozdějších fází zápasů. A mám třeba hrozný strach, že pokud se Dreedy nebude moc připojit do těch potyček ze začátku, takže tam prostě není cesta, jak by Sampy mohli jako vyhrát fight v počátečních fázích zápasu. Protože tam prostě nebude žádný poškození. A pokud Vondro udrží Dreedyho na té sidelince a budou se fightit 4v4, tak si myslím, že ta Oriana s Veigarem udělají dřív něco než Azir a Aphelios. A i ta Sejuani konec konců bude mít víc poškození. I ten Nautilus, co si budem. Hrát Azira proti Veigarovi je obecně podle mě těžký. Musíš vlastně pořád mikromanagovat jak svůj pohyb, tak ty svoje vojáky. A musíš se zastavit vždycky, když auto atakuješ. Což když Azir dostane ten bonusový attack speed, lethal tempo a z pasivky, tak v podstatě u toho stojí na místě, když píchá, říkáme, píchá vidličkou, když těho soldiery dávají basic ataky. Takže pak je strašně lehký pro Veigara trefit vězení. On by se samozřejmě nikdy neměl dostat na ten range, ale to je v rámci teorie. Prakticky to tak ne vždycky úplně vypadá. A já třeba... My jsme se o tom kolikrát bavili, jak hrozně moc se mi líbí Azir, jak hrozně rád hraju a teďka mi přijde jako neúplně dobrý, byť paradoxně se teďka pikuje kompetitivně, občas je vidět. Ne tak často, ale občas ano. Ale jsou tady čempové, jako třeba Viktor, který má teďka velkou prioritu v některých ligách. Já bych v Azirovi neviděl zas tak velký problém. Mně jenom úplně nesedí, jako takhle, začneme tím pozitivním. Sampy mají neuvěřitelně dobrý late game. A co se týče Maokaje, tak ten dokáže v lateu udělat hrozně moc a ten garantovaný crowd control klidně na tu frontlinku by v tomhle hledisku mohl být klíčový a dávat prostor tomu Azirovi, dávat poškození. Kromě toho Aphelios výborně scaluje. Ne, že by Veigar na tom byl hůř v pozdějších fázích zápasu vzhledem k tomu, že má neomezený počet těch bonusových staků, který může do svýho kitu narvat. Ale celkově ta týmová kompozice prostě u Sampy v pozdějších fázích zápasu, v těch velkých týmových potyčkách 5 na 5 bude dávat smysl. Na druhé straně je to hodně závislý na Prokrovi a na jeho Shockwave. Je tam dost crowd controlu, kolem kterého se dá hrát a Veigar, který taky dokáže udělat solidní neplechu. Přesto se mi ale líbí, že je tam ten Maokai pro ty pozdější fáze mezi tím, co Sejuani musí trefit svůj skillshot pro to, aby dokázala zajistit úspěšný engage. Tak to je třeba něco, co Vinxen dělat nemusí. Pro něj to opravdu v pozdějších fázích bude prostě flash dvojitý Včko a je to. No tak jsme přátky zpátky, přátelé, já jsem to zase zkombil dohromady. Takže všechny ty teorie, které jsme teďka jako rozvinuli, tak uvidíme v praxi, jestli se splní naše předpovědi nebo nesplní. Jestli jsme chytří, hloupí nebo jací. Jak to tady vlastně s námi dopadne. Maokai v jungli, Azir na midlane pro Dreda, to už vlastně hráli v zápase proti Esobe. Tady trefený nějaký skillshot na botlane. No a mohlo by z toho být nějaký engage. Přeci jenom Peters nemá moc životů, má na sobě ještě aftershock, nakonec to stáhne do bezpečí. Protože tohleto problém nebude, i když to vypadalo malinko nebezpečně, ve výsledku zůstanou úplně v klidu. Oba dva hráči týmu CG. Což Sampy moc nevyhovuje, oni už tam měli několikrát šanci sebrat nějaký ty peníze, sebrat nějaký ty killy, takže tak. Několikátá akce. Co sledujeme na bottom lane? Klasicky oba dva čempové, ale budou spíš scalovat. Přece jenom očekávat, že se zabije Aphelios společně s Veigarem navzájem. Tam je to spíš hodně o těch supportech, než o hrdinech, který fakt jako hodně, hodně scalujou. 46% pro Sampy, 54% pro Cybergaming. Myslím si, že to je otočení? Předtím měli Sampy 49 nebo 51? A myslím, že Sampy měli 51. No, takže vlastně totální naprostý zvrat najednou. Je to druhý tým, který má víc, byť je to o 5% jenom. Tak, ano, je to tak. No a Dread zkouší nějaký ten trade, ale nedostal level up. On chtěl skočit dopředu a hnedka hodit podle mě Orianu směrem k Vinxenovi. Nicméně nedostal level up z toho jednoho miliona, než chtěl propíchnout vojákem toho druhého.
tak už se Prokr stáhl do bezpečí, takže by to musel být flash za flash, což by nebylo moc příjemný. A Prokr tohle to docela solidně čte. Navíc máte na City boty, takže velmi rozumný nákup od Prokra. Ani jeden cleanse, ani na jedné, ani na druhé straně. To je obrovský překvapení pro mě. Nicméně sledujeme raději potečku od Raka v problémech. By mohl být právě Vinxen, který umírá jako první na damage od Peterse. Leeline zvládá tím pádem získat smite. Ještě navíc forsuje flash dalšího hráče. Leeline to stáhne zpátky a zatímco Dreedy zvládl zabít Vondra. Nic to nemění na tom, že CG pobrali hned dva killy a sebrali objektiv. No a Vondro tam získal kill na Bromovi, takže asi skrz ultimátku, teda skrz použitou kanon baráž, mezi tím, co se stala ještě akce na top lane, to určitě ještě uvidíme, ale tohleto takhle brzy se dva týmy do sebe pustili. Ano, tady ta akce, co se stala na top lane. Ano, Dreedy dostává level 6, takže okamžitě se tam do Vondra pouští, vy na V1. Vondro úplně v pohodě, kaj to je zpátky, myslím, že ještě tam stihl použít ručko na bot lane. Neměl flash, co? A potom mu tam Dreedy prostě domlátil pěstma. Bylo to těsný, ale vzhledem k tomu, že Vondro využil vlastně velkou část many a ultimátku pro to, aby dokázal dopravit poškození k Drakovi pro svůj tým, což bylo jednoznačně rozumný, tak v tom Dreedy viděl okamžitou šanci pro to, aby skočil dopředu. A v moment, kdy se tak stane a ten set je na tom levelu 6 jako i tak sám o sobě neuvěřitelně silný, navíc když má flash advantage. Tak Vondro jsme mohli vidět, jak se blížil k té zdi a chtěl přes tu zeď evidentně flashnout, než si všiml, že nemá flash. A pak to prostě se snažil ukejtovat dozadu, ale neměl jak to přežít. Nemusí být z toho ale tak moc smutný, protože pomohl svýmu týmu sebrat toho draka a zajistit killy tam. A sám si odnesl velkou porci goldu z toho, včetně asistencí. Takže ve výsledku pro CG pořád super trade a to, že set bude silnej v early game, silnější než Gangplank, to víme stejně. Uvidíme, jak moc se to změní v moment, kdy dostaví Blade of the Ruined King, což, jak jsem říkal, je hrozně silný i ten pro mílý champion, je teďka neuvěřitelně vybuffovaný. A pro seta, který má velký base attack speed a i tak dává vlastně procentuální damage v basic atakách, by to měl být teoretický nástroj, jak zmlátit Sejuani během 5 vteřin. No a samozřejmě s tím pomůže Azir a Aphelios, ale hlavně ten Azir, který mimochodem vede o 20 CS na mid lane. Což hned potom, jak jsem pomluvil Azira jako čempiona, asi možná poprvé vůbec, co komentuju, tak jsem tohle čempa fakt jako pomluvil, že se mi nelíbí. A Dredd najednou docela ničí svého oponenta. No a znovu má tím, co sledujeme olin na top lane. No tohle to je dost nepříjemný pro Vondra, protože ten dostává celý ten crowd control i damage od Radio a ten očejsuje dál a vypadá to, že Vondro má flash, grasp of undying a díky tomu zvládne přežít. Rozhodl se ale bez ultimátky bojovat proti Dreedymu, který účko už měl, což zřejmě neodhalil. A hodně špatný timer od Vaskera, ten musí do flashe dostávat Ragline, Unbreakable mu nepomůže. Biox sbírá kill, trojice hráčů CG ještě bude bojovat proti hráči, který naportí, je to Dredd, ten zvládá použít ultimátku, Leeline ale flashuje, stun by tam měl přistat na Azira, je tam ale stun, až teď teprve Biox bere kill, skočil přímo do spáru Maokae, double kill pro Vinxena, ten řeže Peterse, Peters tam má ale na podporu Vondrovo účko a Maokaju v healing by teďka mohl pomoct tomuto klidněji otočit. Peter zapíná aftershock a nakonec se schovává mezi miniony. Ví, že tenhle ten souboj by asi pro něj nebyl moc zábavný. Kámo! Kdy jsou ty doby, kdy jsme sledovali každou hru matchup triple Doran Ring Maokai a triple Doran Ring Nautila na top lane? Tohle to byl teda flashback, úplně neuvěřitelný. A tam seděly přesně tyhle ty mechaniky, že Maokai dodgeoval ten dredge line pomocí svého W a... bože. No samozřejmě tohle to úplně nebylo ideální pro Dredda, který se naportil pro úzovkách smrt a dva asisty. Hned potom, co jsem ho pochválil, jak pushoval na midlane. Když to Prokr si tam celou dobu úplně v pohodě farmil a vlastně to celé moc nezajímalo. Olin směrem na Pioka, ale Vasker by měl dávat pozor. No Vasker by měl dávat velký pozor, on ale zvládl dožnout kvéčko a najednou si Orno sebere shutdown. Piok hodně podcenil svého soupeřícího supporta. On neměl ultimátku. Piok neměl ultimátku. Tam je to velká škoda, on teoreticky mohl zkusit zabít Vaskeda, ale netrefil do něj kvéčko na melee range, ten stun přišel dost pozdě a divím se, že Vasked to účko měl, to je evidentně to, co Pioka překvapilo. Ona přece jenom skončila potička na botlane, kde se všichni povraždili vzájemně a pak úplně nečekáš, že se někdo respawne, přijde a první, co udělá, je, že ti dá účko. Takže asi chápu Piokovo překvapení, na druhou stranu hraješ o Evropskou ligu. Pokud chceš hrát o Evropskou ligu, měl bys monitorovat, kdo ultimátku má a kdo ne. A Vasquez přece jenom jeden z těch zkušenějších a možná i tohle to odhalil, že
Já mám pořád učko, já můžu jít, nevím, jestli tam vůbec nefajtili, když třeba Vasket měl level 5 ještě, protože ona teď, až teďka má 6. A velmi pravděpodobně. Tak to je možná ono. To je asi ono, no. Tak budovat navíc, že by tohle Pyok měl hlídat, ale. No, Pyok nerespektoval. To, jakoby co Vasket udělal, neudělal, prostě byl to dobrý agresivní kol, ale Pyok měl naopak respektovat to, že jeho soupeř se tam nachází, že jeho soupeř na něj může skočit, že jeho soupeř mu dá all-in. A to se nezdařilo a odevzdává shutdown Afeliovi. To je tak neuvěřitelně nudná linka, ta midlane. Nemyslím teď jako midlane jako celkově, ale myslím Azir versus Oriana. Oriana ale ztrácí 20 CS. 25, no. Což je pro mě překvapení osobně. Na druhou stranu vím, že Azir je do Ori docela dobrý. Takže už jenom tím, že vlastně hraješ proti takovému crowd controlu, který nabízí Maokai v jungli. A že hraješ proti té Emperor's Divide, se to jmenuje, tuším ultimátka. Tak víceméně furt musíš respektovat ten kit natolik, že ne vždy máš úplně příležitost něco udělat. Tohle je hodně dobrý, Orno bude mít problémy, je tam unbreakable, vyblokovaný damage, přeci jenom dotiká nejspíš na ten ignore. On má cleanse, ale minioni ho zabijou! Dva minioni jsou broken. Greedy mezi tím se snaží koupit trochu času, chytá jednoho z hráčů, tady je Vinxen, ten vybral druhý target, přichází stun, který uzavírá Greedyho, Leeline tady ale tancuje. Vinxen se nám probudil a začíná na mapě dělat víc než Sejuani, byť celou early game dostával totální outclass od svého soupeře a teď najednou jeho prezence na botlane dává velký smysl týmu Sampy. No teď se na mě ale nezlobte, pořád se snažíme hráče chválit, ale tady Ordo měl podle mě flash i cleanse a doslova vešel do vězení od Veigara. A okay, ale tohle nechal si dát strašně moc CC a cleanse použil až na konci, na Ignite, na poslední tík Igniteu, který teda vyklencoval, pak ho zabili dva minioni. To bylo hodně zvláštní. No, co je ještě víc zvláštní, je, že Dreedy sice naportil na botlane a získal kill, gratulujem, ale a Vondro je teďka milionář. Jakože Vondro je teď milionář. Když se podíváme na ty peníze, on najednou, podívej se, kolik má peněz. Zlatá reťázka, Jordany, Louis Vuitton šála, všechno si koupí. A dětskám koupí kolotoč ještě navíc. On sebral tolik peněz ze všech těch plátů, first brick goldy, celá věž padá ve prospěch Vondra a to je ten jeden champion, který by měl být behind. Dostal dive, dostal vykempeno, nebo dive nedostal, pardon, ale naopak, oni divili Dreedyho, pokud se nepletu. Ale celkově jak kdyby ta prezence měla jít proti Gangplankovi, který teda v tomhle případě, pokud se nepletu, tak byl piknutý dřív než Maokai. Takže mě docela překvapuje, že ze všech junglerů, kteří dokážou efektivně zničit Gangplanka na top lane, tak byl piknutý ten jeden, který není schopný proti Gangplankovi udělat absolutně nic. Ale no, tak či onak, prostě Gangplank prohrával 1v1 na top lane a teď je Gangplank ahead. Tak ten hrdina funguje. Ono, Gangplanka můžeš vykempit do jisté míry, ale pak on, když ta hra bude trvat dostatečně dlouho, což samozřejmě teďka je 14. minuta, teďka to není úplně ten případ, ale to se říká, že tak dlouho kempíš Gangplanka, až pak nakonec stejně tu Trinity Force a tři další itemy má a stejně ti jedním barelem dá za 3/4 životů, že jo? Tady se to prostě zvrhlo, bude to trochu dřív a co si budem povídat, Gangplank je Vondrův champ. Za něho dával taky ty pentakily, to bylo za Vladimíra a za Gangplanka. Taky s ním hrál v EU Masters, tehdy za AS Trenčín po boku, mimo jiné i Vaskeda a Dreda. Jsem zvědavý, co bude předvádět hlavně Dreedy teda s Blade of the Ruined Kingem, protože ještě jsem ten build vidět nemohl, vím, že Blade of the Ruined King je broken, vím, že je prostě dobrý na každýho championa, který používá basic ataky, a že se teďka staví vlastně Blade of the Ruined King Black Cleaver kombinace, a obrovský sustain, obrovský damage, a je to prostě tak, no, jako ten item je teď neskutečně silný, ale nejsem si jistý, jestli je tak silný, aby dorovnal třeba to, co dokáže udělat Gangplank, který se dostane takhle brzo na svoje itemy, takhle brzo ahead. Ty vlastně budeš čelit midlate Gangplankovi ještě předtím, než vstoupíš do midgame, což je, to je prostě hrozně nepříjemný. Ty potřebuješ ho zdržet, ne mu dát prostě 1000 goldů z věže z začátku. No ale co se stalo, to se stalo, teďka se s tím Sampy musí nějak vypořádat. Musí pracovat s tím, co mají, protože toho Gangplanka už zpátky nevrátí, ten už behind nebude. No, možná by se jim to povedlo, ale pravděpodobně by u toho přišli o Nexus. Teďka CGE tier 1 běž na botlane, defenzivně použitá ultimátka od Maokai. Ale co dál, tady další vlna minionů a CG pravděpodobně do diveu.
No a Vaskat nemá úplně moc životů, dobrá Shockwave na tři lidi, v problémech je v první řadě Leadline, ten má ale stopoče mezi tím, co Oriana umírá na věž, to by se asi úplně stávat nemělo, a je tady Dread, který ještě chytne Petersa, to by měl být další kill pro Sampy, a co to Prokr právě teď pro boha, pro Krista Prokr udělal? Pro Krista? No, dobrá Shockwave na začátek, CG se rozhodli, že půjdou dive a evidentně to bylo rozhodnutí špatné. 4v3 divovat takhle brzy ve hře, byť ta Shockwave byla exkluzivní, ale to byla možná i rank 1, nebo on má asi level 11, takže rank 2 Shockwave, která prostě tolik poškození, aby všem dala IKčko, neudělala. Ještě jednou, 4v3, je pravda, že byla použitá ultimátka od Maokai, což je jako velký cooldown, který by jim jinak asi pokazil odpoledne, ale kde byl ten klíčový faktor? Tady Leadline dostane command protect, skočí dopředu, přijde ta Shockwave. Čekáme na tu Shockwave, ta přichází teďka, tady. Perfektní timer, teď Prokr tankuje běž. Prokr tankuje běž celou dobu. On jde dopředu. On tankuje, on si toho nevšiml. Asi nevěděl. On tankoval běž a ještě flash. A Piok neměl manu. Prokr tankoval běž a pak použil flash. No a Piok tam dal dva spely a došla mu mana. Udělám repoví. No, je to asi jen hráči vyvíjen docela velký tlak, aby vyhráli. Jako, podle mě by tohleto v klasické hře v lize nikdo neudělal. Tohle se prostě zvrtlo hned v několika případech. Ale tohle bylo fakt hrozný. Ten dive byl fakt příšerný. A přitom to vypadalo tak nadějně. Ta Shockwave byla skvělá, exekuce z začátku byla docela čistá. Přišel tam ale včas teleport od Sampy, je potřeba i pochválit. A že Sampy zvládli přečíst tu situaci a zareagovat na to. No a znovu jsme v extrémně close game, těsná hra, která se právě teď hraje. No ale CG by mohli mít problémy hlavně tady s tímhletím, protože Sampy v pěti lidech naběhli na Vondra a ten nemá jak tohle přežít. Shutdown, sem reset. Přišla tam kanon baráž na slow a solidní damage tedy jde do frontlinky týmu Sampy. CG přestože ví, že nemá jednoho z hráčů, tak se evidentně pokouší získat objektiv. A 3D má ulty a jde do flanku. No, přichází to hrozně nebezpečný. Na zone v tenhle ten moment, Breedy už vybírá toho Pioka, Pioka ale odskakuje přes zeď mezi tím, co se snaží odpálit se pryč, odpaluje ho v první řadě, dostává stun, shutdown, sebere Sejuani a najednou to otáčí zpátky, Prokr čeká na ten správný moment, nachází Vaskera, permafrost tam je ready, přichází damage od Prokra, ten zabíjí hnedka dvojici hráčů, double kill pro Orianu, ta najednou má co dělat s Vincentem, přichází Emperor's Divide, Dread odhazuje jednoho z hráčů a damage by tam byl, nemají moc životu a stále je tam Prokr, ten ale nemá manu a Dread společně s Vinxenem vyčistí zbytek hráčů, kteří zůstali ze strany CG na té řece. Zůstává pouze a jenom Gangplank a Oriana. Ti se rozdělují a vrací se zpátky, zatímco Sampy jdou napušovat sidelinky. A pořád hrajeme s naprosto explozivními teamfighty celou tu dobu. Tady zase hned několik otočení situace, tam zpátky. Sampy na začátku dobře odchytili Vondra, dali ale trošku overcommit a šli až moc hluboko. Navíc Reedy tam podle mě neúplně šikovně použil účko, takže vlastně dostal Pioka do bezpečí a sám se vystavil přímo mezi tři nepřátelské hráče. Padla dobrá Shockwave od Prokra, ale i Dread tam celou dobu stál a dával damage, takže vlastně Sampy ten teamfight v vozovkách vyhráli, i když tady padlo zase hrozně moc obětí skrz oba dva týmy. Tohle bylo prazvláštní a hele, já bych jenom rád podotknul, že ten Maokai má teda 5-2-5 a má na sobě Shutdown. Mm-hmm. A že ať už pochybujeme o tom piku jakýmkoliv způsobem, tak vypadá úspěšně. Refený Frostbite na... to není Frostbite, jak se to jmenuje to kvěčko od Broma? No, to není podstatný, důležitý je, že má Unbreakable. Dostane permafrost a se zpátky, Enstun dostává mimo baráž. Tankuje to hlavně celý Vinxen, je tam hrozně moc rezistencí pro něj. Drikuje damage, který přichází od Veigara a Twisted Advance mu teďka pomáhá přežít. Kdo ale nepřežije je Leadline. Shockwave na dva hráče, přímo v kleci. Vondro zůstává vytažený. Reedy nemá skoro žádný životy, padá k zemi na jednou Dread. Přisurfovává zpátky přes Shurima Shuffle. Dopředu jde Basket, ten blokuje spoustu damage. Staruje ale Pioka, Peter se společně s Prokrem získávají double kill. Je tady ten movement speed od Oriany. Command Dissonance, poslední command attack. To nevíde, tady přichází Peters, je tam ten štít, triple kill pro Prokra, CG berou 16. kill. A CG nemají junglera, uvidíme, jestli půjdou draka, protože jestli ho nepůjdou, tak možná uvidíme třetí teamfight od tohohle draka, který tam pořád ještě je. Ale vypadá to, že ano, že úplně nemají strach z toho, že jim to Vinxen stýlne. Protože tady by ho asi zvládli vybrstit, Vinxen ano, už to chápe a prostě míří jenom na mid lane. A tohle je neuvěřitelný. Druhý teamfight, pořád od toho stejného draka a zase to bylo blízko, tentokrát ale Sampy neměli úplně dobrou pozici, tam CG měli
větší prostor zabraný u draka a tím pádem pak nutili Sampy hrát, fightit v koridoru, což samozřejmě proti Veigarovi, proti Orianě, tam se Prokrovi povedlo opět nalézt perfektní shockwave, jak si říkal, přímo v kleci. A Veigar naopak nebyl úplně ohrožený a mohl tam celou dobu házet pomalu ty meteority, pomalu ty kvéčka, ale ono ve finále to udělá obrovský damage. Byl to obrovský rozdíl a jako jo, prostě Veigara si v těch fightech nikdo nevšíbá, máš taky takový pocit. Ono, no. Jako Orianna a její positioning je docela OK, pokud zrovna Prokr teda, panebože, neumírá na věži, jo. Ale tak nějak mám pocit, že ji jako respektujou, že oni ví a ona pak vyzbírá ty killy na konci fightu. Prokr má evidentně hodně v oblibě Ludens, který teda staví už v druhém zápase za sebou. Předtím na Akali jako druhý item, teďka na Orianu jako druhý item, ale co se snažím říct je, že Piok prostě tam tak vzadu chodí takovej malej nějakej vyčuránek, tam pobíhá s velkou... To je to slovo. Ano, vyčuránek, že jo? A prostě aha, jenom tak tam něco šmrdliká, něco tohle stuníček, takhle meteoritek, jedno kvéčičko tam takhle posílá. Vlastně, jako kdyby nikdo neví, co pořádně dělá, ale on něco dělá. A dělá hodně velký špatný pro Sampy. Protože toho damage od Veigara, byť třeba nesmaže jedno hráče ze 100 na 0, tak celkově v tom fightu proběhne hrozně moc. A ty killy si potom vyzbírá Orianna. Takže několik problémů. První je, Leeline a Peters hrozně dlouho a hrozně dobře drží tu frontlinku, zejména pak Leeline. To stačí pro Krovi a Piokovi, aby to prostě zvládli umlátit. To vůbec není jeho tým. No ale dobí a Piok, tam bude aspoň ta klícka, která by mohla pomoct zastavit. Ten tým přichází Shockwave. Basket má Unbreakable, najednou Wings se nemá moc životů a chybí tam AD damage. To já poznám, není tam Gangplank, až teď teprve Kanon baráž. Gangplank bude potřeba pro zabíjení toho Maokaje. Maokaje dostává stun, má Twisted Advance a Shutdown, odevzdává Piokovi. Twisted Advance přišlo moc brzo, pokus o přežití od Wingsena nebude úspěšný. Prokr nějakým způsobem tuhle celou situaci přežil bez použití flashe. A naopak dal prostor svému týmu a hlavně Piokovi, aby získal ten obrovský shutdown na Wingsenovi. Najednou Veigar se dostává dopředu a jak jsme v předchozí fightu říkali, že Veigar je nehlídaný, tak teď Veigar je i feedlej. Prostě možná tam padne nějaký ten Rabadon a hlavně Baron Nashor. Takže ultra late game scalující hrdina dostane teďka obrovský shutdown a ještě Barona. Orno dostává Dredgeline, Leeline přichází včas, přichází ale i Vasket. Permafrost tam byl, hitnutý a Orno musí do fleše. Leeline se to snaží stáhnout, Dredd může jít chaseovat dál. Movement speed přichází na Peterse, Leeline a evidentně nikdo nechce zachránit a rozhodně ne Prokr, ale on to nakonec zvládne přežít sám. Já jenom podotknu a můj drahý spolukomentátorský kolego. Veigar byl u 15 killů ze 17. No, Marksman kill participace. To se často nevidí. Většinou je Marksman ten hráč, kterýho 20 minut nevidíš, aby ti pak vyhrál jeden teamfight. Tohle je hráč, který má 3-3-12 ze 17 killů. To je naprosto šílený. To je šílená kill participace na support. Na supporta by byla taky šílená. Na supporta je to ještě v pohodě, no. Ale na Marksmana to opravdu nevídané. A ještě je v mínusu s penězma, chudák. Vzal si hypotéku na item. No, co má teďka vlastně? Už má druhou large rodku nebo už Rabadon? On měl jednu large rodku. Má druhou, OK. I tak je to neuvěřitelně moc poškození. A samozřejmě ten Glacial Augment tomu dost pomůže při těch odchytech. Dáš Twin Shadows, použiješ ten item, který si skoupil Twin Shadows po případě Hextech GLP, abys v podstatě pomocí té runy, nazvané Glacial Augment, zpomalil soupeře, mohl ho doběhnout, postavil tam klec. Předtím, než se nám přidali ty runy, které v aktuální verzi hry máme, tak se Veigar často hrával s alternativou, respektive třeba s Boots of Swiftness nebo s Mobility Botama. Protože neměl jak tě zpomalit na dálku, tak se tě snažil aspoň dohnat, aby tu klec mohl použít. To byla vždycky ta největší slabina Veigara. Že on vlastně tě musel doběhnout, aby ti tu klec nějak dal a ty když nechtěl, tak málo kdy ti tu klec mohl použít na hlavu, takže většinou tě musel naflashovat. Sledujeme ale CG, jelikož oni mají powerplay a chtějí propušovat mid. No a Siege s Baronem. Plus samozřejmě obrovská hrozba Command Shockwave, které musí Sampy vždycky čelit, když budou chtít jít bránit, když budou chtít jít clearovat miniony, už tak je to dost složitý proti Baron buffu. Ještě jedna vlna a pravděpodobně CG získají cokoliv si teďka budou přát. Přichází na minionu a Sampy se snaží odchytit Vondra. A možná se jim to podaří. Shutdown, který právě teď padá pro Dreedio. A to je dost peněz, který odevzdává slovenský top laner celku CG. No, hodně štěstí tady s tímhletím. Hodně štěstí, protože tenhle
Tenhle objektiv by teoreticky měl být, jak se říká, obhajitelný, ale chtěl jsem to říct hlavně kvůli tomu, že se jim podařilo sebrat ten jeden kill, ale oni evidentně nemají vizi na to, aby o to šli bojovat, takže CG prostě získají tu dračí duši, v tomhletom případě dračí duši větráka, plně zadarmo. No, jim bude asi sampy stačit, aby odpoušovali sidelinky, aby se dostali pryč z té situace, kdyby pak CG mohli přijít a ještě třeba jednu věc pušnout s baronem, teďka jim ten baron prostě jenom vyprší a všechno bude v pohodě. Ale tohle taky řekněme typické pro Vondra, že on vždycky je ten rozdílový hráč, že hraje hodně dopředu, vždycky pušuje linku, hraje agresivně, vlastně i za Gangplanka se vybudoval vedení úplně neuvěřitelně brzo, přestože dostal dive, nebo ne dive, ale dostával genky a byl tam fokus ze strany Sampy na Dreedyho linku. Teď se ale nechává odchytit, to prostě k tomuhle playstylu tak trochu patří a i k Vondrovi jako k hráči to prostě tak trochu patří, že občas se prostě neuhlídá svoji pozici, nechá se odchytit a díky tomu CG přišli o nějaký ten kousek tempa, získali ale draka, takže zase tak hrozné to samozřejmě nebylo. CG je mírně zpomalili po tom jednom piku, který se brali Sampy, po tom, co se Vondro nechal odchytit, což to je taková typická Vondrovina, co si budem. Vondro se nechává odchytávat docela dost často. Tak dejme tomu, už nechtějí tolik riskovat a i přesto, že víceméně teď mají všechny zdroje pro to, aby oni byli ti, kteří budou hrát agresivně, tak se pořád drží v té polovině, až teď teprve, když doběhne Prokr, se podle mě trošku osmělí a vytáhnou se k té věže druhého řádu, neboli k týr dvě věže. A tak co, chcete češtinu? Tak dávám češtinu. A mezi tím potřebuju počkat, až ten pirát na botlane víceméně získá zpátky ten tlak na tu mapu. Získávat takovéhle věci, jako jsou buffy, celkově jungle campy, vizi, tak to je samozřejmě nutný a je to základ pro týmovou hru. Teďka jakmile CG budou ovládat tu spodní stranu mapy, tak můžou zkusit akcelerovat ten zápas a dokonce by měli, protože tým na jejich úrovni si určitě udělal timer na teleport. A teď by měli vědět, že Azir teleport ještě pořád nemá, až to chvilku potrvá, než ho bude mít. Takže buď to odchytit Azira na top lane, nebo okamžitě zkusit naengageovat mid. Ale Azirovi bylo dovoleno jít do báze, naopak má napušovanou linku na top lane, kterou CG tak trochu ignorují. A dokonce ani nejdou vyproxovat tady tu jednu vlnu, která tam jde kolem nich. Takže možná by se i s tím dal nějak pracovat. Dokonce tam pinguje Vondro, asi že tam teď půjde na top. Tam padl nějaký ping, ale evidentně CG se tímhletím vůbec netrápí, prostě se vezmou vlnu na mid lane a jdou siegeovat dál. Mají Orianu a Veigara, s tím se siegeuje fakt dobře a navíc chytí na Vinxena. No a Vinxen kupuje spoustu času, má na sobě Stoneplate a ten damage od Aphelia. Ajajajajaj, to štíplo. Stále ale Sampy ještě drží. A i když rozdali nějaký damage, ale ještě daleko víc ho rozdali. Pořád se jim daří udržet tu tier 2 na midlane a to je to hlavní. To je to, proč tady teďka byli. A mezi tím, co CG to tedy zabalí, půjdou zase pro nějaký ty itemy. A můžeme mluvit pomalu o tom, že se dostáváme do fáze, kdy i Sampy budou schopni něco v teamfightech dělat, to protože rozhodně. Azir je na třech itemech. I Aphelios na tom není zas tak zle. Ono, ano, CG jsou napřed, je to o 5000 goldů, ale je to 5000 v 30. minutě. To není žádné jako extrémně veliké vedení a přece jenom Sampy mají dva hráče, který i když třeba druhý kerýčko umře, tak jsou schopni ten fight potáhat sami, když budou mít dost prostoru. Problém jsou ale tyhle ty odchyty. No, ale ten by nemusel být úspěšný, je tam Braum a jeho unbreakable samozřejmě a pomůže tomu, aby zůstal v bezpečí. Znovu si tady nechává malinko odchytit Vondro, ten zůstává mezi dvěma hráči a prostě zemře. Ale ten Baron. Tohle je typická Vondrovina v moment, kdy je tam Baron. Vondro, kámo. Kámo. Kamošu. Tohle nemůžeš svým spoluhráčům dělat. Takhle se nám v Evropě vysmějou. Si pokračujou dál. Engageou 4v5, Dreedy totiž nemá teleport, takže by to mohlo být. Basket padá k zemi a Prokr, ten, který se bere kill, dobrá shockwave a znovu na dvě kerýčka. Tím hnedka padají k zemi, zůstává tam Dread, ten stíhá flash note, sleduje ale Dreedy, ten skáče dopředu, snaží se najít Orianu, je tam ale klec, najednou Dreedy se tam motá v jednom kruhu, jak exkrement v toaletě a nemůže se vymotat pryč. Přichází tam ještě nějaký ten damage od Pioka, ten musí do flashe, protože Dreedy se na něm hnedka pověsil přes Shurima Shuffle, šel směrem vpřed. Tohle to ještě nedopadlo tak zle, jako by mohlo pro Sampy. CG tady našli dobrý fight a nějak se Ordo nechal chytit Shockwave, přestože zase měl asi svůj flash k dispozici. Byť teda bych nechtěl kecat, protože jsem se v ten daný moment nepodíval, ale prostě se to stalo. S tím musíme počítat.
Až mě překvapilo, že Dreedy takhle šel dopředu a Dredd bohužel musel dávat celou dobu pozor na Veigara, ale pak až v momenty Pyokovi došla mana, tak pak až vlastně teda Sampy mohl jít a CG teda se rozhodli, že to stáhlo, byť tam byli ve třech proti dvěma, ale to jsou prostě maličkosti a drobnosti, které rozhodují teamfighty. To, že někdo neflash nedůležitý spell, to, že Pyokovi dochází mana opakovaně, což... Prostě se stane, tenhle ten build. Oni o něm tuší, on má, ale Banshee's Wail, který mu fakt nepomůže. Pyok sebere shutdown a najednou tu Vondrovinu udělá Dredd a je to z ničeho nic Dreddovina. A co to znamená? Jednoznačně Baron Powerplay. Baron Powerplay výměnou asi za vlnu minionů, kterou sfarmil Dredd na topside. Možná dvě věže, jestli se tam podaří vypadat. Na mid lane a na bot lane, tak by se mohlo podařit Sampy získat dvě věže. Já nevím, kolik mají životu. Vidíme jenom to, co by samozřejmě... Utíkat. Měli by okamžitě utíkat jedna věž, možná padne, ale oni budou čistit. No a hlavně tam bude Elder, to nebude jenom Baron, to bude double power play, to bude i Elder Drake buff, který padne, jestli se CG rozhodnou, že půjdou ten objektiv na místo toho, aby fightili. Oni ale teoreticky můžou v oboje. Vinxen bude muset jít na smite battle. Přesto to nevypadá moc dobře. Dredge line nikoho netrefuje. Lee line vybíjá dopředu. Měl by být zvlácnout tu ultimátku. Zouní naprosto fantasticky. Sleduj Dreedyho. Ten hledá ten flank. Hledá flank z boku. Vinxen jde dopředu a najednou se jde fightit. Je tam ten damage, který přichází, ale není ho dost. Teleport a najednou Azir. Bude pádný. Dreedy skáče dopředu. Obrovský damage od Sampy. Naprosto perfektní fight. Vondra a Procr utíkají pryč. Chybí tam ten damage, chybí tam Shockwave, která nebyla použita, Pyok nepoužívá svou ultimátku a Cyber Gaming naprosto tragický positioning a ještě horší skillshoty a teamfight. Stejně tak jako v předcházejícím zápasu se tady dostáváme na limity exekuce teamfightů. Rozhoduje zase to stejné, který tým prostě zahraje o něco lépe a tady si CG asi ukousli o něco větší sousto, než mohli. Za prvé Dreedy našel perfektní flank, to bylo ale CG celou dobu jasné, o něm možná i věděli, ale pak teleport od Dredda, který přišel a CG museli se dát na útěk a to je voda na setův mlýn, když může takhle nahodit jednoho z hráčů přímo doprostřed a opět dát spoustu damage, spoustu CC, podívejte se na to, v tenhle ten moment Sampy callujou, že jdou in, protože Dredd je za jednu sekundu respawnnutý, obrovský účko od Vaskeda, teleport od Azera a tady Dreedy, prostě naběhne mezi všechny, Sampy tady kajtují. Gangplanka a Nautila, no a tady to Dreedy prostě dá hrozně moc damage, trefí obrovský CC, no a to, že tam přišel Dredd, tak to už teď půjlo v podstatě vedlejší. Pyok s jedním životem se snažil dostat pryč, ale naflashovalo Vinxen, Peters neměl jak utíct pryč, Vondro s minimem životů se vyhnul alespoň tomu Winter's Biteu, který letěl od Broma, může být teda rád, že přežil. No a z ničeho nic tady máme situaci, kdy jeden tým sice získal Baron Powerplay, ale ten stejný tým pak pokazil jeden z nejdůležitějších teamfightů Elder Drakea, který úplně v klidu mohl být 4v5, kdyby se jim podařilo předtím naengageovat. Oni netrefili Dredge line, netrefili klec od Veigara a nakonec šli bojovat, když už soupeř byl připravený v pěti a kásil tam ten teleport. A to se prostě nevyplatí. To se ti prostě nevyplatí a někdy je dobrý raději zariskovat, když je to 4v5, protože ta ztráta prostě nebude tak hrozná, než když budeš čekat, až soupeř bude v plném počtu a pak teda v úvozovkách na tu topku rozjedeš něco, co ti nevíde. Tak to asi nebylo jak moc na tu topku. No a můžou si za to CG v podstatě sami, jako jo. Taková klasická hitpoint tutovka. No jasně. To tady máme. Sampy hodíme mincí. Když hodím jedna až mincí. Pět, prohraju teamfight. Když hodím šest, hážu ještě jednou. Prostě. To není mincí, to je pak hod hrou do dálky, že jo? To je jo, taky přesně tak. Klasika naše. Ano, máme jenom BO 5 boj. Tentokrát Sampy jsou ten tým, který CG asi možná i poprvé v této hře. Zatím to byla doména hlavně CG a tedy Procra a Pyoka díky ty jejich obrovský možnosti zounit skrz ty jejich ability, jak vězení od Veigara, tak účko od Oriany, což samozřejmě se ale může použít i na obranu. A je to něco, na co si Sampy musí dávat bacha. Oni samozřejmě nemají Baron buff, takže jim chybí ti nabuffovaní minioni a ten wave fear není tak složitý, oni by potřebovali defightit. A to už je esenciální věc, jak ty objektivy fungují. Elder Drake a ten jeho buff, který dává po jeho zabití, tak je dobrý pro fighty, pro zabíjení hráčů, protože dává execute, Baron buff, buffuje miniony. Je dobrý na siegeování, teď se nám ty karty trošku obrátily a tak ani jeden tým není schopen získat to, co vlastně chce. Sampy by chtěli siegeovat, ale ten důležitý buff mají CG by chtěli zabíjet.
ten důležitý buff mají sampy. Hulala, no tohle to bylo nesty teda. Sampy už v tenhle ten moment musí zvažovat a domlouvat se, jak ten teamfight vlastně chtějí hrát okolo té 7-1-6 Oriany, co má na sobě 1000 goldů, Shutdown, 10 staků na Dark Sealu. A vypadá to, že v moment, kdy se tě takovouhle jenom dotkne, jaký urve hlavu a narve ti do zadnice. Protože to se přesně stane. A když budou bojovat v úzkém flanku, jak to nebude moc dobře fungovat. Vlastně nemá skoro žádný životy, sleduje, ale Sejuan, která dostává ten Optimational 3DO, ten používá dvojitý VR, přichází po střelím až na fo, oh my god! Naprosto fantastický play od Dreda! Dreda 3DO. Dvojice, která stojí za to zmínit. Triple kill, jde pro Azira. Mezi tím, co Dreedy ještě bojuje proti Vondrovi. Tento do něj otáčí, damage je tam spoustu. Dobrý flash. Dreedy je totálně insane. A dvě Dčka, Dread a Dreedy, nám ukazují, že oni chtějí být ta dvojice, která půjde reprezentovat Československo na evropský pohár a jdou si pro srovnání v této sérii po naprosto šíleném fightu, který vyhráli ve dvou. GG well played, přátelé, Sampy vyrovnávají sérii na 1-1 a tohle byl skutečně EU Masters Azir a hráč, který tuhletu hru měl několik playů s otazníkem, byť teda vyhrával midlane o 25 CS, tak teď nám ukázal rozhodující play. A to je přesně to, co my vlastně od hráčů, který chtějí vyhrávat, chceme. Ano. Prostě v daný moment musí vzít všechno, co mají a musí a udělat ten game-changing play. Musí sebrat hlavně odvahu, to je asi to nejdůležitější slovo. Ano, protože na to se vyhrává. Udělat, jak se říká, ten step up, prostě udělat ten jeden krok, být ten rozdílový hráč, jak ty rád říkáš. A jo, souhlasím s tím, že je to nutný, obzvláště když si zvolíš takovýho čempiona, už jenom to, že se ho zvolíš, je vlastně pro tebe riskantní. A když potom víš, že hraješ hrdinu, který když nalítne dopředu a může zemřít během vteřiny, když hraje proti Fiedle Oriani a náhodou ho někdy chytí nějaká zběsilá shockwave, která se roztočí ve zběsilém fightu, kde lítá milion efektů a vlastně nevíš, kde to je pomalu, tak to prostě dělá strašně moc a Dread se toho nebál. To stejný i Dreedy. Dreedy hrál confident od začátku. Bohužel to několikrát stálo život a kolikrát hodně podcenil soupeřící tým. Ale Dread to na tom hledisku byl trošku víc při zemi. Hrál opatrněji až na jeden odchyt na top lane. Nebyl moc vidět ani slyšet, spíš jenom tak jako píchal tou vidličkou a dával damage. Ale v ten důležitý moment se nebál, sebral odvahu a šel pro ten play. Dotáhl ho do konce a srovnal pro svůj tým na 1-1. Cyber Gaming a Sampy, jak jsme předpokládali, bude neskutečně nadupaná série. Já se na to neuvěřitelně těším. A teď už asi dáme jenom krátkou pauzu. Roman si musí jít zabednit zoologickou, aby mu tam nesvítilo a neutekly mu opičky. A mezi tím vám Ondra řekne něco pěknýho. A za chvilku půjdeme do třetího zápasu, nikam neodcházejte.